Tady se narodil. Od malička měl okolo sebe prostředí, které ho jasně formovalo. Bylo skromné, osobité, do sebe uzavřené. Bylo přátelské. Mělo mimořádné vnitřní vazby. Tady zapustil kořeny, sem se vrací. Tady v Hnidousích u Kladna se v roce 1972 narodil Jaromír Jágr. Tudy začal jezdit za slávou, i když tenkrát to mohl jen těžko tušit. Tudy a sem jezdil s otcem na rybník Čavárna. Tady v zimě obul brusle a s tátou to rozjeli. Byla jediná šance, jak dělat sport, protože tady nic jiného nebylo. Tady byl buď hokej nebo fotbal, ale fotbal se hrála druhá liga, takže taková perspektiva, ta sportovní byla jedině v hokeji. V té době si mohl akorát vychovat sportovce nebo nějakého herce nebo zpěváka, aby se někam dostal a měl se lepší než my pracující lidi. Jaromír Jágr začal hrát opravdový hokej dřív, než chodit do školy. Tehdy si k tomu zvolil zvláštní oddíl. Jmenoval se Pracovní zálohy Kladno. Původně to byl oddíl učiliště spojených oceláren. Později se z něho stalo učiliště hokejové, kde vyrostla řada velkých a slavných hráčů. V Kladně existovaly dva oddíly, bylo to PZ a bylo to samo sebou SMP. Právě v PZ vyrůstalo víc takových těch kvalitnějších hráčů ještě než v SMP. Proto to byli kluci z vesnic a všechen volný čas vlastně věnovali jenom hokeji. Každý, kdo ho viděl bruslit a hrát hokej, hned poznal, že v Kladně roste mimořádný talent. Narodil se s bruslemi na nohou, říkali znalci. Doslova a do písmene uměl hrát hokej dřív, než se naučil číst a psát. Jeho příklad pomohl tehdejším spoluhráčům. V PZ okolo malého Jágra vyrostlo hodně dobrých, výborných a skvělých hráčů. Hráli jsme spolu dlouho a vlastně od malička, od svých 5 let vždycky převyšoval všechny hráče a vlastně každý, kdo s ním hrál, tak se mu hrál, tak z něj byla hvězda. No. On svoji výjimečnosti už vlastně v těch kategoriích daleko mladších hrál s náma, my jsme byli starší a prakticky až do jeho odchodu NHL jsem s ním hrál v 1-5 a jako je to zážitek, který asi málo který hráč pozná. Je to něco úžasného a je to člověk prostě absolutně výjimečný. Já jsem si myslel, že proč ho nenechat volně a dělat, co umí. Když uměl víc než druhý, přeci mu neřeknu zastav a počkej, až tě dojedou. To nešlo, prostě musel jsem mu nechat volnost a věřím tomu, že jsem udělal dobře ve své době. Ale že bych jako jeho naučil něco víc, než jsem naučil ty druhý, to ne. Já vám řeknu jenom takovou malou historku, kdy se hrál zápas. O tátovi vůbec nevěděl, ten byl skovaný za betonovým sloupem. Jarda vyšel ven po zápase a říká: tati, co říkáš ty 2 góly? A on mi říká: Jaromíre, pojďme se bavit o těch, co si spíš zavinil. Když jsem dělal kondiční trénink u těch 17letých kluků, Jaromír vyšel ze zimáku, tam na něj čekal táta na kole a Jaromír do Švermova ještě klusal. Cirka 4,5-5 kilometrů. Takže tohle to jsou všechny věci, s čím Jarda vynikal. Byl to velký talent a pro ten talent jeho rodina udělala všechno. Od malička byl středem pozornosti a to nejen na ledě. Život si ho formoval podle svého. Takže se dnes zdá možná být zvláštním samotářem. Je těžké ho pochopit, je těžké se k němu do blízkosti, jeho lidské blízkosti dostat. Je těžké někdy odhadnout jeho reakce, je těžké odhadnout to, co určitá informace na něm, jak se na něm projeví. Kolik je čas? 2 minuty. Určitě dřív samotář nebyl a určitě to všechno tím jeho postavením teďko a tou atmosférou, která se kolem něj kamkoliv on přijde, takže si vytváří odstup od lidí. No. Tak je to způsobený asi tímhle a kdo ho zná, tak určitě o něm neřekne, že je samotář.
Je samotář. Podle mě je velký samotář, je to typ člověka, který je opravdu uzavřen a co umí velice vynikajícím profesionálním způsobem, to je vystupovat před médii, vystupovat do novin a vystupovat před kamerou a nedá na sobě absolutně znát své vnitřní rozpoložení, o kterém mnozí a často zavádějícím způsobem pak píší nebo kamery nakonec nám to ukazují. V tom je vynikající profesionál. Já jsem rád ve společnosti, lidí, s kterými si rozumím a kteří jsou moji kamarádi. Já nejsem člověk, který by vyhledával nový a nový lidi, protože vím, že najít opravdu dobrý kamarády je velký problém a když během svého života najdete 2, 3, tak máte už velký štěstí. Hokej. Alfa i omega Jágrova života. Tak se to píše ve špatných komentářích, i když to je právě u Jágra to pravé hodnocení. Na ledě uplatnil svou sebekázeň, vlastnost, která ho vedla k cíli. Na bruslích lehkou chůzí šel za svým cílem. Na ledě od mládí dával najevo, s kým mají soupeři, odborníci i fandové co dělat. Tohle, co hraje, teď hrál odmala. Když mu bylo 8, tak mu uznávaný Scotty Bowman předpověděl velkou budoucnost. Ať se jeho otec vykašle na fabriku i statek, ten kluk ho brzy krásně uživí, řekl tehdy v pražské hale světový kouč. Jakoby ho už tehdy slyšel, už tehdy si vyšlápl cestou za úspěchem. Začala v Kladně a brzy přelétla oceán. Tam pokračovala v americko-kanadské národní hokejové lize. V ten okamžik nastala v jeho životě obrovská změna. Tak byla to určitě velká změna. Zaprvé jsem uměl anglicky, za druhý jsem si nemyslel, že jsem připraven na NHL a bylo mi 18 let a prvního člověka, kterého jsem tam viděl v NHL, byl ohromný člověk, měl 2 metry, vážil přes 120 kg a to byl náš rváč a já jsem si říkal, jestli jsou tady všichni takový, tak to je čas se obrátit se a jet z domu, ale já jsem měl štěstí, že trenér, který si mi tady vyhlíd v Evropě, si mi zastal a i když jsem nepodal taky výkony, na který oni byli zvyklí, tak mě pořád nechával hrát a to byla moje záchrana. Tohle je Staré Kladno. Město, které má s Pittsburghem pár věcí společných. Tady i tam hraje významnou roli těžký průmysl. Tam i tady lidé milují hokej. V Pittsburghu prožil Jaromír Jágr neuvěřitelných 11 let. 2krát tady získal Stanleyův pohár. Zažil tu obrovské týmové i své osobní úspěchy. Je to kluk, který se slámou v botě víceméně dobil Spojené státy. Když to je trošičku nadnesené, tak určitě Pittsburgh, stal se okamžitě sportovcem Pensylvánie. Možná tady se mu nejvíc hodilo ono zvláštní samotářství. Byl tu dlouho sám bez státy, bez svého zvláštního zázemí. Zázemí, které se však i tady silně ozývalo, třeba i dědovým kriminálem. Když jsem přišel do Ameriky, tak ta šance tady byla si 68. A vzal jsem si z toho důvodu, že já většinu času strávil v těch dětských letech s mojí babičkou. A tam mi pořád vyprávěla ty zážitky z 68. roku, když dědu zavřeli. Takže jsem to slyšel pořád dokola, a takže jsem si řekl, že prostě kvůli babičce vlastně si vemu číslo 68, když bude ta možnost. Hrál v Pittsburghu krásný hokej. Byl to nepolapitelný tučňák. Jeho góly, přesně ty, co se učil na čabárně a pak střílel za PZ-ku, se mu tady náravně hodili. Jenže nic netrvá věčně. Po 11 letech přišla změna. Hokejista Jágr odešel do Washingtonu. I tady měl zpočátku jen své 2 záchytné body. Trenéra Jelínka a z Kladna dovezeného osobního tajemníka. Pittsburgh byl zapomenutý, před Jágrem stála nová výzva, nová motivace. Ty hlavní aspekty, samozřejmě finanční situace Pittsburghu, to nemůžeme zakrývat. Druhá věc, možná i ta nová motivace, jak už pro Jaromíra, tak už pro to město. Potřebovali prostě něco, chtěli udělat, chtěli změnit určitou strategii, aby opět přilákali diváky nebo do hlediště, aby prostě přišel novej vítr, nová vlna. A já si myslím, že je to taková ta klasická rotace
těchto hvězd. Nakonec se tomu neubránil ani Wayne Gretzky na sklonku své kariéry. Nechci říct, že Jarda je vyloženě na sklonku kariéry, ale po těch 11 sezónách myslím si, že je to zcela zákonitý stav, který musel nastat. Washington měl jiný styl hry. Bylo to taková nahazovaná a Jarda je přece jenom hráč, který uvolňuje svý spoluhráče a vytváří šance a to z začátku v tom mužstvu jako neklapalo, ale nebylo to ono. Byl zvyklý na něco jiného, ale po olympiádě de facto, po novém roce, tak Jarda chytil formu a všech se začalo točit kolem něj jako v Pittsburghu. Určitě je to nová motivace. Je to nová motivace z hlediska sportovního, je to nová motivace z hlediska i lidského a je to nová motivace především teda z toho sportovního hokejového, protože Washington je opět městem, který nikdy Stanley Cup nezískal. To znamená, tady je podle mě ta největší motivace pro Jaromíra, protože osobní trofeje v současnosti, myslím si, už nejsou u něj až to první, ale opravdu v současnosti je to ten tým dovést tam, kde ještě nikdy za těch 7 a 38 let, mám dojem, co hraju NHL, ještě nikdy nebyl. Takže to si myslím, že je hodně velmi velká hozená rukavice. Zvláštní kapitolu v životě Jaromíra Jágra tvoří reprezentace. Byla dlouho dost bolavá. V roce 1993 přijíždí z NHL jako posila reprezentačního mužstva do rozehraného mistrovství světa v Itálii. Je vítán ironií spoluhráčů, mužstvo se dělí a končí mimo medailové umístění. Hráč Jágr poznává prvně potupnou prohru. Přes všechny útrapy, které mu tahle zkušenost přinesla, zůstal svůj. Historický zápis to dokládá. Jaromír Jágr vzal velký díl neúspěchu s tradičním sebevědomím na sebe. Kdybych hrál líp, nemohli jsme prohrát. Další setkání s reprezentací je ještě horší. Poslední utkání světového poháru roku 1995 se hraje v Praze. Švédsko v něm vítězí 3-0. Pokud byla Itálie propadák, pak světový pohár znamenal v životě hokejisty Jágra nepoznaný malér. Zničený, dlouho bez reprezentačního motivu. V roce 1998 přijíždí na olympijské hry do Nagana jiný Jágr, sice zpočátku trochu rozpačitý, ale odhodlaný. Od té doby se stal i v reprezentaci vůdcem, který sbírá úctu všech svých spoluhráčů, i těch, se kterými třeba nevítězí. Samozřejmě je vůči osobnost týmu a jak v kabině, tak na ledě. Co jsem viděl na olympiádě, tak lepší hokejistu jsem hrát neviděl, takže pro mě je to skvělý hokejista. Jágr je jeden z nejlepších hokejistů, co se v životě narodili a poslední léta určitým způsobem dokázal podpořit český hokej na úrovni, na kterým lidem se to moc nepodařilo. Já jsem nebyl nejvíc talentovaný hráč na světě, vůbec ne. A já jsem viděl spoustu hráčů, kteří měli hodně větší talent než já, ale prostě ty takový záliby v těch letech, kdy potřebuješ trénovat, jako je alkohol, cigarety, děvčata, to je svrhlo trošičku ty hráče a já jsem zůstal věrný tomu hokeji a vyplatilo se mi to a vlastně mám spoustu času na to, tady na ty věci dělat teďko. Občas elegán, občas legrace král, občas zasmušilý samotář. Nakonec skoro vždycky vítěz. No, on je hvězda a je to spravedlivá hvězda, protože on je to borec.